Takže ahoj, tu je Bugatti a já vás vítám u nového videa. Máme tu za soutěž o Vara na světě 2. Má 7 epikov, má veľa zlata, má dost vylepšení. Můžeme se pozrieť ještě do veže. Takže jdu vtip na Kunikunda, má skoro full epic, chýbají len bodky. Magický Marek má full epic na 3 staty. A Bert se nemá žádný epic, ale má skoro 10 000 silí, tak to celkom vyrovnává. Takže podmínky soutěže budu dát like, do komentu napísat, chcem dát Bugattiho a dať odber. Vyhlásení soutěže bude 32.2014, to máme nějakých 16 dní, což nějaké 2-3 týždně. A to bude tak všetko, já vám prajem veľa šťastia a čus.